Jako každý rok uspořádala radnice Prahy 1 zábavné odpoledne pro děti, dospělé i seniory. Návštěvníci si tak zde mohli zahrát hry, vyluštit hlavolamy, poslechnout si nejrůznější hudební skupiny a ochutnat zajímavé speciality. Mně se právě líbilo, kromě standardních věcí pro ty děti, tak jsem tady se mi líbily právě ty hlavolamy, které vlastně takovým tím přirozeným způsobem učej děti vlastně poznání městské části. Kromě hlavolamů sklidili velký úspěch aktivity jako jízda na elektrickém bíkovi, bungee running, skákací hrad pro děti nebo minigolf. Na své si přišli také sběratelé starých mincí. Máme tady třeba hledačku pokladů, máme rozházené opravdu staré mince, pravé staré mince tady po zahradě a vlastně kdokoliv, jak děti, dospělí, kdokoliv si vezme tu minohledačku tak a najde si tu minci, tak si ji může odníst domů na památku. Na spolupráci se podílel také nadační fond Šťastná hvězda, který pomocí této akce podpoří vážně nemocné děti. Máme tady šéfkuchaře Petra Edina Kováče, který uvařil ragu z chřestýše. Kdo si to zakoupí, tak celý výtěžek z této akce jde na vážně nemocné děti, které se léčí s dětskou mozkovou obrnou a jsou léčeny tady na klinice Axon, kde postoupí i speciální rehabilitaci. Jak řekl Jan Amos Komenský, škola hrou, tak tohoto hesla se Praha 1 rozhodně držela. Lenka Pechalová, Televize Praha.